Sponzorem pořadu Havlíčkobrodské minuty v rámci internetového vysílání televize HBIN jsou tiskárny Havlíčkův Brod, akciová společnost. Milí diváci, vítejte u dnešního vysílání. Na začátek se podíváme za kulturou do Havlíčkova Brodu, a to na epigramy Karla Havlíčka Borovského. Výlohy havlíčkobrodských obchodů jsou nově obohaceny epigramy z pera Karla Havlíčka Borovského. Celý projekt vznikl z iniciativy okrašlovacího spolku Budoucnost. My se domníváme, že teď naše hlavní role skončila. Máme poschromážděno dohromady 64 epigramů, což je opravdu vynikající počet, velmi, velmi natočkávání. Mapky budou umístěny v těch výkladních skříních, kde nám provozovatelé umožnili umístění epigramu, budou dále na městském informačním centru, budou v muzeu a v knihovně u našich partnerů, samozřejmě u všech těch podnikatelů, a zjišťujeme, že někdo se cítí trošičku možná obejít, buď to jsme zaváhali my, nebo zaváhali obchodníci, a chtěli by být součástí toho projektu, ale ten seznam epigramů pro první vlnu, včetně toho prospektu velmi pěkného od pana Málka, už je hotov. Takže kdo chce naší akci ještě dále podpořit, tak bychom uvítali, pokud by ve výkladních skříních aspoň umístili ty mapky, kde jednotlivé epigramy jsou. Smyslem projektu není jen oživit havlíčkobrodské okolí, ale také přiblížit tvorby a fenomén Karla Havlíčka Borovského, který podstatně patří k městu. Záměrem tohoto dočasného projektu je, že epigramy budou ve výkladních skříních a na těch dalších veřejných prostranstvích od května do konce září. A pak samozřejmě v příštím roce bychom velmi rádi některé epigramy vybrané umístili na fasády budov nebo do trávníků, na chodníky, tak jak to stihneme vyjednat. Protože tahle ta krátkodobá výstava havlíčkových epigramů je jenom začátek celého toho projektu. Mapku s umístěnými epigramy je možné získat v turistickém informačním centru či v kavárně u notáře. Kraj Vysočina ocenil nejúspěšnější sportovce regionu. O vítězích 9 kategorií rozhodla porota složená z trenérů a odborníků a také hlasující veřejnost. Hejtman Jiří Běhounek připustil, že rozhodování nebylo vůbec jednoduché. Já myslím, že nemůžete vůbec nikoho vybrat a zvýraznit proti ostatním, protože Krpálek, Sáblíková, Jaroš, to jsou všechno fantastické výkony a je od nich nesmírně krásné, že se hlásí k Vysočině, že s Vysočinou v podstatě žijí, a já jsem rád, že odborná komise je vybrala. Hned dvě ocenění si ze slavnostního večera odnesl Petr Novák. Kromě titulu trenér roku přebíral cenu za svou svěřenkyni Martinu Sáblíkovou, která ovládla kategorii žen. Kraj Vysočina má hodně velkou konkurenci, ať už ve sportovcích nebo v trenérských funkcích, a kdyby mě někdo řekl před 20 rokama, že budu nejlepší trenér Vysočiny, tak bych tomu nevěřil sám. Stalo se a já si to hodně a hodně moc vážím. Že to sportovci z Vysočiny nemají jednoduché, potvrzuje vítěz hlasování veřejnosti, kulturista Jaroslav Paseka. Je to většinou náročný, od té přípravy, která právě začíná právě tím zháněním peněz přes trénink, tvrdou dietu, až po kolikrát se dopravit na některých soutěžích, které opravdu jsou daleko a je to složitý. Horolezec Radek Jaroš se v náročném sportu po celý život řídí heslem, kde je vůle, tam je cesta. Mladým sportovcům pak vzkazuje. Člověk, když za něčím jde, tak toho dosáhne. Ať to nevzdávají, protože čím je ta cesta těžší, tím je krásnější a ten, kdo vytrvá, tak se prostě tam dostane, kam chce. Ve 13. ročníku ankety Sportovec kraje Vysočina byla tradičně vyhlášená také kategorie zdravotně postižený sportovec. Je to signál k těm, kteří opravdu neměli to štěstí a perou se nejen v tom osobním životě, ale perou se vlastně i na poli sportu, a já jsem velmi ráda, že se to podařilo právě
Marianu Fialovi, který je z kraje Vysočina, ale současně trénuje v Brně a vím, že nemá úplně dobré podmínky, ta podpora Jihomoravského kraje není úplně tak dobrá a kraj Vysočina i finančně ho podpořil, protože pojede na paraolympiádu. Kategorii kolektivu ovládl hokejový výběr kraje Vysočina, který vyhrál zimní olympiádu dětí a mládeže. Mezi muži dosáhl na nejvyšší příčku automobilový závodník Martin Prokop. Za nejlepší sportovní výkon byl pak oceněný judista Lukáš Krpálek. Téměř 22 tisíc dobrovolníků se v dubnu zúčastnilo akce Čistá Vysočina. Do jarního úklidu regionu se tradičně zapojili i krajští radní. Je to poměrně příjemná akce. Záleží to samozřejmě na časových možnostech každého, vždycky to nějak koncipujeme hodně dopředu. Všichni mají volno v diářích, ale sem tam nasednou nějaké akce, takže každý rok se všichni nemohou zúčastnit, ale pokud to tady spočítám, tak aspoň každý člen byl jednou, dvakrát, třikrát na tom sběru. Do projektu se rok od roku zapojuje více lidí. V okolí silnic a ve městech a obcích se sbírají desítky tun odpadů. Jsou to krabičky od cigaret, PET lahve a potom samozřejmě zbytky různých dopravních nehod, ťukanců, kousky skel se seberou, kousky nárazníků a tak. Pytle s odpadky z okolí silnic sváží krajská správa a údržba silnic. Celkové množství odpadu bude známé do poloviny května. Dnešní vysílání ukončíme sportem. V Havlíčkově Brodě jsou totiž mistři jak v aerobiku, tak i v pingpongu. A my se na vás těšíme v dalším vysílání Havlíčko-Brodských minut. Naschledanou. Brodský aerobik byl úspěšný i v Evropě. Od 11. května se v holandském Dordrechtu konalo mistrovství Evropy v aerobiku, na kterém nechyběli ani reprezentanti z BM Fitness Havlíčkova Brodu. Klub měl své závodníky ve čtyřech kategoriích a všichni si domů vezou vzácné kovy. Mistrem Evropy se stal v kategorii kadetů mužů Jan Bartušek. V kadetské kategorii bojovaly i dívky ve step aerobiku Grande, které byly poprvé na mistrovství Evropy a hned si odvezly bronzovou medaili. Ve starších kategoriích byl o umístění velký boj. Juniorky v step Grande skončily na druhém místě těsně za ruským týmem. V nejvyšší kategorii senior step petit brodské holky svedly napínavý boj. Po prvním kole obsadili první místo, ale po pádu ve druhém kole nakonec vybojovali stříbrnou medaili s minimální ztrátou na zlato. Mistrovství Evropy se zúčastnili i závodníci z klubu SRC Fanatic. Tým kadetek ve step petit neměl konkurenci a skončil tak na prvním místě. Stříbrnou medaili si poté odvezl pár Adéla Ješková a Marek Šotola, kteří závodili v seniorské kategorii. Závodníky teď čeká zasloužené volno, po kterém se začnou připravovat na podzimní část sezóny. Jejímž vrcholem bude mistrovství České republiky a mistrovství světa na Martiniku. Havlíčkobrodští stolní tenisté dokázali obhájit extraligový titul. Ten Marketing HB Ostrov vedl po dvou finálových kolech 2-0. Když v prvním střetnutí porazil doma DTJ Hradec Králové 4-1 a z venkovního zápasu dokonce přivezl jednoznačný výsledek 4-0. Zdálo se, že třetí souboj bude probíhat v podobném duchu. Opak byl ale pravdou. Scéna neskutečný, jako to by nenapsal pak nikdo tady tohle. Ale říkám, kluci hrali dneska z Hradce výborně. No, pozor, oni hrali fakt super, to trošku riskovali, padalo to tam. My jsme byli takový zakřiknutí, no ale říkám, 3-0 jsme prohrávali, byli lepší, teda do té doby hodně, jo, byli lepší, ale já jsem říkal klukům, jsme si řekli, ne, jdeme do toho, pojďte, ještě zkusíme to, můžeme to otočit, budeme bojovat, tady je plná hala, zkusíme to, no a nakonec to vyšlo a říkám, ta 4 potom hrali báječně, 4 už byla úplně neskutečná. Sice jsme vyhráli první dva zápasy, že jo, 4-1 doma, 4-0 u nich, ale taky se to vyvíjelo nějak, ze začátku vždycky tam byla těsná utkání, hodně pětisetových zápasů v koncovkách a dneska prostě oni si myslím i trošku šli do toho zápasu už možná i tím, že už musí zkusit úplně všechno, protože máme vlastně pomyslný matchball, jak se říká, no a zahájili ho dobře, no, vyšlo jim první utkání, Tomáš Tregler hrál s Martinem, s Olejem, no,
Olej jako musím říct, že opravdu celou tu sérii odehrál velice dobře, že měl slušnou formu. A ono je to tak trošku i nastartovalo. Potom vlastně Pavel šel na kurt s Peterem Šeredou, taky prohrál. No a už to bylo 2-0, no teď jsem šel já jsem, mě ten zápas vůbec nevyšel. Myslím si, že i Luboš hrál výborně, taky riskoval, ale to je jeho hra, on tak hraje a prostě mu to tam padalo. Prostě stahal jsem za krčí konec jednoznačně, no a bylo 3-0. No. Myslím si, že nám pomáhla trošku ta pauza, že jsme se trošku semkli, šli jsme do šatny, řekli jsme si, tak nedá se nic dělat, tak co, no, tak musíme to zkusit ještě otočit, prostě zápas po zápasu. No, najednou 3-1, si docela i Pavel, jakoby, když to takhle všechno vezmu dohromady, tak celkem jakoby v pohodě. 3-1 a pak byl hodně důležitý zápas Tregiho s Lubem Pištějem. Protože Lubo mě smetnul, hrál ve výborné pohodě, i první set vyhrál v celkem v pohodě. Ale myslím si, že hodně nakopli Tregiho, tam myslím 2 nebo 3 balony, kdy Lubo zahrál prase a fandil si. To se normálně jakoby nedělá. A Tregi se jakoby zdravě naštval a začal pomalu to utkání otáčet, i když potom v tom pátém setu odvracel matchball. A aspoň já jsem to zvrchu viděl, tu výměnu, kterou měl Lubo jako na matchballu, tak měl v té výměně navrch a myslím si, že už to byl jeho balon, ale z neznámého důvodu chtěl to nějak pošetřit a zahrál nějaký takový ani ne blok, ani ne kontra topspin, takový zvláštní úder vedle stolu. Pak už to Tomáš nepustil, no. Já jsem jako unavený a přitom jsem hrozně šťastný. Mně to ještě možná ani nedochází, že už je to podruhý. A ještě s naším asi největším rivalem, když pominu El Niño, za A, za B 3-0. Myslím, že je hodně slušný. A asi dneska už vím, že pokud příště budeme všichni zdraví a bude tady masa taká, takže by se mi to mohlo povést, to, co jsem si naplánoval. Vítej zlatý etiku, takže na to se těším nejvíc. Za stavu 0-3 bročtí stolní tenisté zdánlivě prohraný zápas otočili a nakonec vyhráli 4-3. Pomohla prý přestávka v kabině. Při jsme tam Širu začal, že prostě to otočíme, že prostě teďka on to nakopne a že ještě vyhráme a v deblu, že jsme docela hodně trénovali, že to dojedeme. A prostě mu to nevyšlo, prostě jsme si hesli všichni a sice jsem měl trošku štěstí, utekl jsem z matchballu, ale to asi přeje. Štěstí jen připravený, no. Já jsem měl takové tušení prostě, že za stavu 3-0 máme tak silný tým a tak silného ducha, že jim to nedáme snadno. A že pokud nás budou chtít porazit, tak musí udělat něco výjimečného. A já jsem Tomášovi říkal, je pravda, že za stavu 0-3 jsem mu říkal, prostě to dneska vyhrajeme. Nakonec tak podařilo, naštěstí. Pořád, pozitivní bída, pořád si věřit. Ten marketing tak slaví druhý titul v řadě a pomalu se připravuje na novou sezónu. V té klub posílil Japonec Masataka Morizono. Kromě české extraligy bude Brod na podzim znovu bojovat i v prestižní lize mistrů.